Je tu další pátek, další Tech News a s tím i další nášup novinek ze světa technologií. Dneska nás čeká průhledný telefon Nothing Phone 1 anebo třeba bláznivá klávesnice od Logitechu. Ze všeho nejdřív ale mrkneme na vlajkový smartphone Samsung Galaxy S22 Ultra. Zhruba za čtvrt roku bychom se měli dočkat nové vlajkové řady smartphonů Samsung Galaxy S22. A tak už nyní, jak je ostatně zvykem, pomaličku na povrch unikají informace, které nám prozrazují, na co se můžeme těšit. No a poslední takové úniky se týkají modelu S22 Ultra, čili vlastně toho nejprémiovějšího z řady. Nedávno prosáklé fotografie tak naznačují, že telefon projde mírným přepracováním designu, což bude patrné zejména na zádech. Zde najdeme rovnou několik samostatných čoček fotoaparátu, žádný fotomodul se tedy tentokrát konat nebude. Hlavnímu snímači tu má sekundovat dvojice 10-megapixelových teleobjektivů s troj- a desetinásobným optickým zoomem, stejně tak jako 12-megapixelový širokouhlý objektiv. Ta hlavní čočka bude mít buď 108, anebo rovnou 200 megapixelů. Druhá velká novinka pak naznačuje, že telefon opravdu bude podporovat stylus S Pen. K tomu zde nemá chybět příslušný chlíveček ve spodní části zařízení. Pokud je tohleto pravda, tak model S22 Ultra tedy skutečně nahradí telefony Galaxy Note, jejichž výrobu Samsung nedávno ukončil. Dále už tady mám jen drobečky informací, jako třeba, že kapacita baterie se má pohybovat okolo 5000 mAh, nebo že o výkon se postará nový, doposud nepředstavený čip Exynos, případně chystané 8-jádro Qualcomm Snapdragon 898. Na další střípky si ale budeme muset ještě nějaký ten měsíc počkat. K představení celé řady telefonů Galaxy S22 by mělo dojít někdy v únoru. Logitech nedávno představil dost možná nejroztomilejší mechanickou klávesnici na světě. Ta se jmenuje PopKeys, má spínače Cherry MX Brown, přichází rovnou v několika křiklavých barevných variacích a díky kulatým klávesám tak trošku vypadá, jako kdyby utekla z nějakého psacího stroje. Klávesnice nemá numerický blok a všechny funkce jsou tak přiřazeny horní řadě kláves F1 až F12. Ovšem, navzdory kompaktnímu provedení se sem vešlo rovnou 5 kláves určených primárně pro smajlíky emojis. Tyto klávesy jsou makrovatelné a v doprovodném softwaru k nim lze tak přiřadit celou řadu různých smajlíků. PopKeys je bezdrátová klávesnice, jede na 2 3-áčkové baterie a slibuje krásnou výdrž až 3 roky. Pokud vás už tedy přestali bavit takové ty nudné kancelářské klávesnice, tak si myslím, že tohle je hodně zajímavá alternativa. Spolu s ní pak přichází i další odpovídající periferie, a to myška PopMouse a také i podložka. Celá tahle řada se začne prodávat nejprve v Číně a Austrálii, později v USA a nakonec i u nás v Evropě. Společnost Nothing má na svém kontě zatím jeden jediný produkt, a to průhledná True Wireless sluchátka Ear One. Ta sice zvukově i funkcemi spadají spíše do takového toho klasického průměru, ale i přesto před několika měsíci obletěla úplně celý svět. Společnosti se totiž opravdu vyvedla marketingová kampaň, která sluchátka takřka přes noc dostala do povědomí celého technologického světa. No a na podobnou notu se firma chystá hrát i v následujících měsících. Generální manažer indické divize společnosti totiž nedávno prozradil, že firma v současnosti připravuje dalších 5 produktů. Neřekl nám sice jakých, ale na základě rovnou několika různých zdrojů to vypadá, že se můžeme těšit třeba i na takovou powerbanku, tablet, anebo dokonce i na první smartphone společnosti vůbec. Ten by měl nést název Nothing Phone 1. O tomto tajemném stroji se šušká, že poběží na Androidu a poháněn bude blíže nespecifikovaným procesorem od Qualcommu. Více můžeme pouze hádat, i když tedy některé první fanouškovské rendery ukazují, že i v tomto případě bychom se opět mohli dočkat stejného průhledného provedení, jako tomu bylo právě u těch sluchátek. Telefon dorazí již někdy v první polovině příštího roku a ať už bude vypadat jakkoliv, tak si myslím, že jakmile ho firma představí, tak se o tom zase hodně rychle dozvíme.
Motorola je na poli telefonu jedna z těch nedoceněných značek, která když chce, tak sice umí překvapit skvěle vybavenou vlajkovkou, ale přesto to vlastně vůbec nikoho nezajímá. Chystaná novinka by mohla ovšem konečně zamíchat kartami a Motorola dostat mezi elitu. Tou novinkou je vlajkový model Moto Edge 30 Ultra, taktéž v Číně známý jako Edge X, a ten má lákat na opravdu skvělou výbavičku. Mezi hlavními taháky tohoto stroje tak najdeme 144 Hz Full HD plus OLED panel s uhlopříčkou 6,67 palců, dále 5000 baterii s podporou 68W rychlonabíjení a nebo také nekompromisní výkon v podobě chipsetu Qualcomm Snapdragon 898. Ano, právě zde by se měl tenhle nový procesor objevit vůbec poprvé. Tím to ale nekončí a dalším lákadlem je pak i trojitý foťák s hlavním 50-megapixelovým objektivem s optickou stabilizací obrazu, který pak doplní 50-megapixelový širokouhlý objektiv a 2-megapixelový hloubkový senzor. Dále telefon přijde ve sklokovovém provedení s odolností vůči vodě a prachu IP52, nebude tu chybět Bluetooth 5.2, stereo repráky a samozřejmě ani podpora pro 5Gčko. No zkrátka a dobře, bestie se vším všudy, která se výbavičkou vyrovná kdejaké vlajce s Androidem. Teď ještě počkat na oficiální představení a konečnou cenu. Odhalení modelu Moto Edge 30 bychom se měli dočkat již v následujících týdnech. Značka Realme pokračuje v obléhání trhu a v raketovém růstu a po smartphonech, tabletech a nebo třeba fitness náramcích tak přichází s dalším produktem do svého portfolia. Tím je chytrá televize na cesty v podobě zařízení připomínajícího flešku Realme 4K Smart Google TV Stick. Prakticky zde koukáme na konkurenci pro zařízení Xiaomi Mi TV Stick, případně pro Chromecast od Google. Toto nenápadné řešení od Realme podporuje HDMI 2.1, dále HDR10 a co do obrazové kvality zvládne rozlišení až 4K při 60 fps. Ve výbavice taktéž nechybí Google TV, což znamená, že je tu podpora jak pro Google asistenta, tak i pro všechny ty populární aplikace, které máme rádi, jako Netflix, HBO Go a HBO Max, Spotify, YouTube, Prime Video a tak dále a tak dále. Ovládání obstará buď samotný smartphone, anebo přibalený vlastní ovladač s vestaveným mikrofonem. Realme 4K Smart Google TV Stick je zatím k dostání jen v Indii, ovšem už příští měsíc by měl dorazit i do Evropy. Jeho cena bude startovat na bezmála 55 eurech, což přepočtu dělá něco okolo 1400 korun bez DPH.